19. února 2014 zasahovaly policejní složky opět v souvislosti s drogami v Aši. A na podrobnosti jsme se přišli zeptat vedoucího oddělení policie České republiky v Aši, pana Valchecedra. Dobrý den. Dobrý den. V čem spočíval zásah a kvůli čemu policie vlastně doopravdy zasahovala? Tak já mohu potvrdit, že pracovníci služby kriminální policie územního odboru CHEP prováděli v minulém týdnu realizaci, kdy zadrželi dvě osoby vietnamské národnosti, kde následně tyto osoby byly obviněny z trestného činu nedovolená výroba a držení omamných a psychotropních látek. Jednalo se o delší dobu připravovaný zásah, kdy byly zjištěny poznatky, že tyto osoby prodávají drogy německým občanům, kteří je následně vyváží do Spolkové republiky Německo. Kdy podle vás skončí problematika v našem regionu ohledně drog? Je to otázka poptávky? Určitě je to otázka poptávky, kdy ta poptávka je veliká už delší dobu, zejména teda od německých občanů. A kdy to skončí, to opravdu neumím říct. Myslím si, že to bude asi věčný boj. Až vlastně má tu smůlu, že v pohraničí, myslíte si, že na to budeme doplácet právě v této problematice nebo v této oblasti ještě dlouhou dobu? Myslím si, že ano, protože, jak říkám, ta poptávka je docela veliká z německé strany a jak my, tak německá policie se s tím snaží bojovat, ale výsledky jsou bohužel takový, jaký jsou.